se rozhodli použít reálnou tramvaj. Připravovali jsme to u nás v kanceláři s celým týmem architektonickým, s tím, že vlastně celá budova se navrhovala od roku 2013, kdy představy o kancelářských budovách byly možná trochu jiné. No se to opravdu, ty trendy se vyvíjejí každým rokem. A vlastně požadavek klienta přišel s tím, že bychom měli navrhnout něco opravdu zajímavého, co by bylo, co by se hodilo k náplní budovy, coworkingovému prostoru. A my jsme se vlastně zamýšleli nad tím, jakou historii má tohleto místo, a vzpomněli jsme si samozřejmě na Ringhoferovy záfory, které byly vlastně tady na tom místě a tady na Smíchově, kde se vyráběly vlaky a hlavně tramvaje, což je taková ikona pražská. A vlastně jsme si uvědomili, že nikde tuhletu ikonu nikdo nepoužil zatím nebo neoslavoval, takže nám to přišlo jako dobrý, zajímavý vtip a zároveň dobrý nápad to umístit tady v kancelářské budově na místě ve Smíchově. Proč jsme se rozhodli použít reálnou tramvaj? Já si myslím, že by se to velmi těžko vlastně nějakým způsobem vyrábělo z jiného materiálu, a víme, že tyhle ty tramvaje jezdí ještě hodně, ale vlastně zase spoustu, kterých se snaží dopravní podnik zbavit, nebo takže nám to přišlo jako dobrý nápad vlastně použít opravdu tu tramvaj. A vlastně to má vzbuzovat ten dojem, že vlastně jakoby vyjíždí z té zdi a přijíždí tady do prostoru ta kancelář. Každý dům a speciálně kancelář, kam lidi chodí, tak z každé budovy by se měla stát nějaká ikona, nebo měl by se stát pro něco známý. Takže já věřím tomu, že tady lidi říkají, no to je přece taková ta skvělá nová budova s tou tramvají. Tam já pracuju, a vlastně i dneska pro mladí lidi je tohle to strašně důležité, aby se mohli něčím ukázat, prezentovat, vyfotit se, nafotit se a pracovat někde, kde ta budova je takhle známa, si myslím, že je dobrý, nebo myslím, že lidem se to líbí. První návrh to nebyl, těch návrhů bylo desítky, protože vlastně jsme dlouho přemýšleli nad tím, v jakém stylu by celý ten návrh měl být, jestli je to korporátní, nebo spíš něco víc moderního, nebo přírodního, vlastně těch možností je spoustu. Ale nám přišlo vlastně ta kombinace toho, jak moderního a raw, vlastně použití betonu a jenom těch surových materiálů plus ten objekt, tramvaj, jako vlastně vhodná kombinace. Myslím, že spíš to bylo těžší obhájit před panem Boglem, vedoucím, nebo ředitelem naší kanceláře, který je z Anglie, pochází z Anglie, a ten asi tam úplně neviděl vlastně to spojení vlastně Smíchova tramvaje, ale vlastně, když jsme to poprvé prezentovali klientovi, tak myslím, že to bylo na poprvé, jsme dostali zelenou, bylo to to správné řešení. Každá kancelářská budova je trošku jiná. My třeba teď jsme dokončovali jednu kancelářskou budovu v Bratislavě, kde zase klient si přál, aby atmosféra té kanceláře byla vlastně jako hotel, butikový hotel, takže tam naopak se dávaly prvky mramoru, bronzu, a vlastně tam mělo to působit velmi luxusně a zároveň jako příjemně. Vyloženě takovýhle statement nebo takovýhle jako velký prvek jsme, myslím, že do kanceláře zatím nikam nedávali.